dzieli damy, w tym dziecińskim pekle. Ahoj, jsem Lukáš Lavinger, brankář HC Děčín a chtěl bych vás pozvat na čtvrtfinále s Kobrou. Ten kotel náš je jako lavina, už začal řvát, zápas se začíná. Golman je Bůh, všichni ho chráníme, postrejma nabijem, pak prdě pálíme. Stejně to projedeš, tak netvář se tak zdekle, všichni tě vítáme v tom děčínským pekle. Jardo, Jardo, kam pak nám to jedeš? Do Prahy, na Kobru. Co tam budeš dělat? Pojedeme na ně, ne? Čtvrtfinále s Kobrou ve středu od 18 hodin. Co? A v pátek doma. Kdy v pátek? No v pátek ne. 13. od 18 hodin. Děkujeme. Šlapej, šlapej, ať tam dorazíš. Díky. Prdě pálíme, stejně to projedeš, tak netvář se tak zdekle, všichni tě vítáme v tom děčínským pekle.